Vítejte u nedělního povídání opět ze španělského El Chora. Sedím tady pod eukalyptem, lehce pofukuje vítr, ale to neuslyšíte, protože jsem si sedla do auta. Svítí tady sluníčko, hodně se nás ptáte, jaké je tady počasí, tak třeba ráno stáváme běžně do teploty kolem 8 stupňů. A přes den se vyhoupne teplota na 21, což je velmi příjemné a na sluníčku je to vlastně na tričko. Jediné, co vždycky rozhoduje, je vlastně síla větru, jestli fouká teplý, studený nebo nefouká vůbec. Takže takové je počasí, tady kousíček v horách od Malagy, 50 kilometrů. A dneska vám budu povídat něco hodně zásadního. Já vám chci říct, jak dojít k tomu, aby vám bylo dobře. Mně to řekl Ajahn Brahm a já jsem to začala tady praktikovat a je mi dobře. Co kdyby jsme se rozhodli ve svém životě říkat na všecko dobře? Rozumíte mi? Co kdyby jsme přijali všecko? No tak dobře, tak je to takhle, dobře. Buddhismus mě kdysi dávno vedl životem, hodně mi pomohl, odpověděl mi na mnoho otázek a jak říkal Eduard Tomáš, všichni jogíni, všichni, kdo hledají pravdu, máme jeden velký nešvar a to, že zapomínáme a že nám pořád musí kolem nás prostě být mnoho lidí, kteří nám v ten pravý okamžik prostě připomenou to, na co jsme zapomněli. V buddhismu neexistuje, že něco uděláte špatně. V buddhismu ta cesta nás vede k tomu, aby jsme řekli tak dobře. Udělal jsem to a to, můžu se z toho poučit a jít dál. Já jsem dobrý. Mně je dobře. Jsem dobrý člověk. A vlastně to, co se děje ve světě, to, co se děje mně, jak na mě ten svět útočí, dobře. Já si z toho vezmu ponaučení. Když budete stát na čtyřproudové silnici, tak tam asi nebudete mít být a ten svět se bude zdát, že na vás útočí, protože ty auta kolem vás budou jezdit neuvěřitelně velkou rychlostí, ale vy, pokud vám kleklo auto, máte stát někde vlastně na krajnici, na zakrajnici a mít ještě vestu a prostě ten svět na vás útočit nebude. Takže chci říct, že vlastně buddhistické učení, to, co učí Ajahn Brahm, což je obrovská osobnost dnešního vlastně buddhismu, je to ještě, prostě v něm je to učení ještě živé a on má úžasný smysl pro humor, tak mi opět vlastně zpřítomnil, že vlastně všechno je dobře. Existuje jeden starý příběh a ten příběh je o Buddhovi a vlastně ke konci jeho života mniši odcházeli do různých stran vlastně z té Indie, protože bychom měli pochopit, že Buddha vyrostl na jogovém učení a potom si našel praktický směr pro svoji mysl, aby pochopil pochody mysli, pochody světa a vlastně díky tomu realizoval. A ještě u nás přetrvává takový mýtus, že teda jako Buddha si sednul pod ten strom a dosáhnul osvícení, ale Buddha si sednul pod ten strom a byl úplně zoufalý. Byl v největším stavu zoufalosti, protože nemohl nikde tu pravdu nalézt. Prostě nebyla. On byl už tak vyhladovělý, dělal různá cvičení a prostě nic se nedělo, nic nepřicházelo. A on tehdy řekl, vlastně se vzdál. Vlastně řekl, tak dobře, buď tady umřu pod tím stromem, anebo dosáhnu osvícení. A byl tak rozhodnutý, tak pravdivý, že dosáhnul osvícení. Když se vzdáte a řeknete, tak dobře,
Najednou se z toho můžete odrazit. Najednou to vás nedehonestuje. Najednou vnímáte tak dobře. Prostě dobře. Dobře. Prostě se to děje. Dobře. A abych se vrátila k tomu příběhu. A tak mniši odcházeli vlastně do toho bezdomoví a šířili tu dharmu, tedy učení Budhy. A on prověřoval ty vlastně mnichy, aby věděl, a říkal jim, jdete někam, kde jste nikdy nebyli, nebojíte se? A vlastně ten jeden mních říkal, ne, dobře, tam taky žijou lidi. A Buddha říkal, no a třeba vám nebudou dávat jídlo, jako nepochopí to, jako co byste potřebovali. No a ten mních řekl, no tak dobře, no tak nějaký jídlo si třeba seberu po cestě, nějaký mango na nějakém stromě, dobře. A Buddha řekl, no a co když tě ty lidi prostě budou chtít zabít? A on říkal, no tak dobře, prostě já jsem žil dobrý život, přicházím k ním v míru, nic špatného jsem neudělal, tak já se jenom znovu zrodím, co jiného horšího se mi může stát, tak dobře. A Buddha řekl, tak jdi. Prostě věděl, že tam strach nemá to místo. A v dnešní neskutečně ustrašené době je potřeba říct, tak dobře, pokud se světe chceš fackovat, fackuj se. Pokud se chcete honit nad svými egy, chcete být ti, kdo zemřou a budou mít plnou kapsy peněz, ale jinak jim protek ten život mezi prsty, tak dobře, mně se to netýká. Mně se to skutečně netýká, pokud chcete útočit na nás, kteří jsme šťastní v tom životě a připadáme vám divní, něčím divní, no tak dobře, mně se vlastně tohle vůbec netýká. Prostě dobře. Podívejte se, jste dobří. Jste velmi dobří, protože posloucháte pravdu, posloucháte dharmu, posloucháte vlastně a snažíte se najít útočiště ve svém srdci. Proč mít strach? Proč mít strach ze života? Život vždycky sám sebe unese. A jestli mě buddhismus něčemu naučil, tak je to velmi realistickému pohledu na svět. A já zase vám řeknu takovou vtipnou historku, jak vlastně bychom se měli a skutečně měli bychom se přimykat k tomu, co je tady a funguje tisíce let. A buddhismus funguje už 2,5 tisíce let, hinduismus, yoga, prostě to jsou učení velmi, velmi vlastně stará. A protože přežila, tak mají nějaký reálný a přínosný vlastně podklad. A já se teď všude setkávám s takovou tou vychytralostí, s takovou tou psychologií těch kaučů, jo? A to prostě není moudrost, jo? To je taková vychytralost, jak vlastně působit na psychiku, hrát ty psychologické hry vychytralé vlastně s těmi druhými. Prostě jsou na to techniky, ale není to moudrost, není to moudré. Já si vzpomínám, jak jsem vlastně těch 20 let dělala kraniosakrální terapii, tak jsem samozřejmě měla i možnost těm lidem být takovým rádcem v některých životních obdobích, které pro ně nebyly úplně snadné. A neléčili jsme samozřejmě jenom tělo, ale i mysl, i duši. Jeden příběh za všechny, jak někdy ten psychoterapeut může být úplně člověk, o kterého byste si neopřeli ani kolo, jo. A vlastně není vůbec pohroužen, nemedituje, nemá vhledy a vlastně nějakým způsobem možná nemá ani tu empatii. Takže o tom je tenhle příběh. Ženy, která vedla velmi úspěšný podnik, potom otěhotněla a vlastně po porodu začala mít poporodní deprese. Uvolnili jsme kost křížovou, která vytváří poporodní depresi tím, že nedovolí mozkomíšnímu moku, aby vlastně velmi rytmicky a dobře zásoboval mozek. Z toho pak vznikají deprese, můžou vznikat i halucinace. Prostě funguje to
jiným způsobem. No a když vlastně jsme takhle pracovali, tak jsme zabrousili i na to, že vlastně paní měla i vlastně velké strachy, obavy z toho vyjít mezi lidi, fungovat mezi lidma. Prostě měla tam velmi s těmi lidmi prostě neblahé pocity, byla velmi energeticky otevřená. Takže nejenom, že tam byla vlastně ta, to ošetření, vlastně to fyzické ošetření, ale ještě jsme si spolu právě povídali o tom, jak jsme jednovědomí, jak vlastně bychom se neměli bát těch lidí, jak bychom se sami měli stávat rezilientními a měli bychom sami sebe vlastně posílat do nějakých, řekněme, situací, které nastolí tu rezilienci, tedy tu odolnost. No a světe div se, ta paní skutečně tohle dělala, dělala to krůček po krůčku a tak se rozhodla, že prostě pojede trolejbusem. A teď se jí začalo chtít strašně na záchod a teď přesně jí do té hlavy nabíhalo miliony prostě takových těch špatných myšlenek té mysli a že prostě já se tady teď počůrám a nenajdu prostě nikde záchod, teďka ty lidi na mě všichni koukají, jo, a prostě jí začaly nabíhat takové ty emotivní věci a strachy. No a vzpomněla si na to, co já jsem jí vlastně tehdy poradila a ona si řekla, dobře, tak se tady počůrám, co horšího se může stát. A najednou se uvolnil i ten močový měchýř a ona se ale nepočůrala, ona to prostě dala, vystoupila na nejbližší zastávce, našla si restauraci, v klidu se vyčůrala, dala si tam kafe a vlastně tu situaci velmi dobře zvládla. No a přišla k tomu psychologovi, který měl na starosti a teď celou tu, vlastně celý ten příběh mu odvyprávila. A ten psycholog jí řekl, no ale jako nemyslete si, že jako teď máte jako vyhráno tímhle, jo, to ještě vůbec, to byla taková jako první vlašťovka, no ale měla byste brát ty antidepresiva, jenomže ona už je dobu nebrala. Právě proto, že jsme se vlastně domluvili, že to zkusíme bez nich a uvidíme prostě, jak to bude, protože kdo jste brali nebo se starali o někoho, kdo bral právě antidepresiva, tak ten nájezd těch antidepresiv prostě chvíli trvá a stejně tak, když je vynecháte, tak třeba v těle je to znát ještě rok potom. Jo? Takže vlastně buddhismus je velmi dobré učení filozofie, které není náboženstvím a naopak nás učí, jak přežít a jak si zařídit ten život a nenechat se zaklínat ostatními lidmi. Tak doufám, že jste to moje dobře pochopili, jste dobří lidé. Nemůže se vám tady na tom světě skutečně stát nic horšího, než že vlastně zažijeme smrt, což čeká na nás všechny. Dobře. Prostě je to tak. Dobře. Bude dobrá. Věřím pevně v to. A znova se narodíme. A co si třeba neuvědomujeme a co mně přijde jako opravdu velký vtip té přírody je, že my si nastolíme ty podmínky, že vlastně dneska se všecko děje v tom našem světě, takže je tam krátká vize, že vlastně po nás potopa, jo? Že vlastně my si ten svůj život nějak zařídíme a to, co přijde a bude vlastně v budoucnosti, už jako nikoho moc nezajímá. Tak, taková je prostě pravda o tom světě, který teď žije v takovém jednom velkém mejdanu, který teď už se zdá končí a bude se muset prostě nějak zabrzdit. Ale je to právě vtipné v tom, že když třeba umřela moje babička, tak se vlastně narodila za 8 měsíců po tom, co vlastně umřela. A narodila se, je to moje neteř teď a má hodně daností z té babičky. Já se to už vždycky směju, protože tu babičku tam naprosto jasně vnímám. A je to přesně o tom, že nebudete moc jiní, než umíráte a nebudete moc vlastně jakoby, bude tam něco jinak a něco stejně, asi tak. Takže
Je to velmi vtipné, že my si neuvědomujeme, že pak hnedka jako hopneme do toho světa, jo? Rozumíte mi? Že vlastně jako ty trable, který prostě jsme si tady nadělali, tak vlastně budou trvat dál, jo? To, že někdo chce, prosím vás, jestli chcete spáchat někdo třeba sebevraždu, uvědomte si, že tím se vůbec nic nevyřeší. Řekněte si, no tak dobře, jako, tak dostanu nový tělo, většinou bude nějak zdeformovaný nebo nemocný, protože vy zdeformujete nebo zničíte to tělo, tu schránku, to prostě ta karma za to je, ne, že ne? Takže jako spíš si řekněte, no tak dobře, no tak jako teď mám nějaký trable, ty trable jsou velmi třeba silný a tak dobře, no tak jsem, co jsem, kdo jsem, jo? A tady vlastně začíná ten buddhismus. Buddhismus jako cesta k nalezení toho, kdo opravdu jste, k tomu vlastně navrácení vztahu. Vztahu k tomu já, k tomu, k té osobě, k tomu tělu, k tomu příběhu. A právě ještě o ten krok dál do té neosobnosti, do toho, do té nádhery vlastně toho, jak říkal Eduard Tomáš, on nám vždycky říkal, když opustíte to jáství, to malý, tak dostanete něco neuvěřitelně velkého. A vlastně ta neosobnost je plná blaha. A ta neosobnost vlastně je to nebejt nic, jo. Což teda jako všichni známe, že to dokážeme v nějakém samádhi, prostě nebejt nic a je to obrovsky přínosné a příjemné, ale lidi nechtějí bejt nic, jo. Tam to ego prostě naše vždycky vystoupí a je tam, ale tak co, dobře. Je to dobře. Vy se hodně snažíte všichni třeba meditovat, snažíte se o meditaci, ale každé snažení vlastně sebou nese rozvibrování mysli, proto se i v hodně případech, až teprve ve chvíli, kdy se v té meditaci doslova vzdáte a přestanete o cokoliv usilovat a jenom se naladíte na to, co opravdu je, postaráte se o to, jaké počitky do toho vědomí z toho těla se vám vlastně začnou hrnout a všechno ostatní, všechno chtění opustíte, tak teprve se začne dařit meditace. Vždycky si řekněte, tak dobře, prostě dobře. Mám nějaký pocit. Dobře, je to dobré. Já bych ještě chtěla promluvit o tom, že neblahé pocity vyvírají hodně často z bolavého těla. Z těla, které je nadprůměrně stresované, z těla, které je v pocitech toho, že svět, řekněme, teď spustil frontální útok. A tlačí na všech frontách, protože, jak se říká většinou, prostě ty trable nechodí vlastně jakoby po jednom, jo, prostě se to jakoby zleva, zprava, ze předu, ze zadu, prostě dostáváte hodně často ty facky od toho světa a hroutí se hodně často všecko na všech frontách, no tak dobře, no tak prostě to tak je, někdy to tak je. A my jsme to třeba teďka takhle měli, že vlastně všichni onemocnili, takže moje babička, která se měla starat při mé pouti o mého syna, prostě lehla s horečkama, můj syn lehl s horečkama, můj bratr, který se o ně má starat, tam lehl s horečkama, takže jako to bylo velmi vtipný, prostě nebylo to vtipný, bylo to těžký, ale tak dobře, co můžete dělat? Jste ve Španělsku, samozřejmě můžete přiletět tam, když se jako nic lepšího prostě nebude dát udělat, ale protože naštěstí můj syn prostě rychle se z toho dostal jako mladý silný jedinec, tak vlastně se mohl postarat o ty ostatní, takže jako dobře, dobře. Ale já vám chci jenom říct, že můžete mít jakékoliv poznání a čas od času se stane něco, co nebude úplně po libosti té mysli. Vy můžete říct dobře. Prostě to tak je, prostě se to takhle děje a dobře, poučit se z toho, jdeme dál, jo. Nejdůležitější, co je, je teď. Tenhle přítomný okamžik, ve kterým mě posloucháte. A ten další, a další, který přijde po něm a potom ten další. A vlastně je to dobře, jakýkoliv dobrý tělesný pocit je dobře. Já si vzpomínám ještě, že jsem měla jednoho pána, který měl roztroušenou sklerózu a on vlastně, než na to přišli, co se to skutečně vlastně v tom těle odehrává, tak on hodně nadával tomu tělu a to, když my jsme a říkáme si, dobře, prostě teď nefunguje tohle, teď tohle bolí, dobře,
prostě to takhle bolí, jo. Vy to přijmete, tak je to nejsnazší cesta k vyléčení se. Ale když budeme dál poškozovat náš vztah s tělem, budeme dál poškozovat náš vztah s naším životním příběhem, budeme zlostní na to tělo, budeme od něj vyžadovat něco, co samo nedává, jo, nějaký výkon, tak vlastně to nebude dobře. Takže si řekněte, je mi dobře. Když ráno vstanete a bude vás něco bolet, dobře, no tak prostě to takhle je. A uvidíte, že vám bude líp. Protože všecko je vlastně dobře. A úplně na závěr, co je dobře? Můj syn vždycky říká, jak bylo? Dobře. Je to přidržení se dobra. Je to, že jste s ním, jste s dobrem. Tak buďte s dobrem. V dobrém.